Kámo, to je hodně dobrý! Wow, wow! Až jsem se z toho fakt zapotil. A on lidi tady a vítejte u mýho dalšího videjka. Dneska tu máme druhý díl videjka, kde si testuju svůj mozek. Testuju to, jestli jsem chytrý nebo už hloupý, protože dlouhou dobu nechodím do školy a netrénuju tolik ten mozek jako školáci a studenti a prostě. Já doufám, že se vám toto video bude líbit, pokud ano, lajkujte, budu moc rád a jdeme na to. Tak, budeme chytří, hodně chytří. Dneska úplně celému světu ukážu, že na to mám a že prostě jsem genius. 2 + 1 = 2. Co to kecají za blbosti? 11 je správně. Všechny ostatní rovnice jsou špatně? Kámo, děláš si srandu, já jsem dal prostě prostě správný výsledek a bylo to správně, hned na poprvý. Pomoz autu se dostat přes most. Máme tu most, bráčky a... Aha, takže když na to auto kliknu, tak to jede. Kde je nápověda? Tady. Musíš zpevnit díru svým prstem. Co? Vážně? To je divný si lízat bradu, na který jsou vousy. Ble. Hezky to šimrá jazyk ze spoda. Aby utekl nemrtvým, musí se dostat do auta. Co? Já jsem musel jít od nich, aby šli za ním a v tu chvíli, co šli za ním, tak jsem je rychle oběhnul. Otevři prosím limonádu. Takže, vemu otvírák, namířím prostě na víčko. Proč to nefunguje? Tak schválně, dejte mi nápovědu. Zkus sláhví zatřepat. A proč sakra? Jo, takhle. Co? Od kdy někdo otevírá limonádu tím stylem, že veme telefon a takhle s tím zaklepe? Kde je kočka nad tímto textem? Stačil ten text přesunout dolů pod kočku. Tady je 9, tady je 1, tak tady jsou třeba 4 dáme. Hej, hned na poprvé jsem se trefil. Dobrá práce, to bylo rychlý. Je hrozná tma, nevidím svoji kočku. No, jak rozsvítit? Schválně napověda. Kéž bychom tak měli nějaké světlo. Kecáš, stačilo vzít tam tu žárovku a přesunout ji do toho prostoru, kde je tma. Dostaň se do cíle dříve, než vyprší čas. Teď jsem kliknul na budík a rozbil jsem ho. A tím jsem vlastně vyhrál, protože já jsem to roztřískal a ono to neměřilo čas, takže jsem prostě mohl si dát na čas. Musíme se připravit, než přijdou hosté. Aha. Úroveň 40 a já jsem krátkej na to? Vyleští sklenice. Vždyť já vím, teď jsem na ně šahal a nešlo to. Aha, musíš dlouho leštit. Tak to mě fakt nenapadlo, že musíš dlouho leštit, fakt ne. Proč ta poslední sklenice nejde vyleštit? Až teď. A třeba, že by mi dali hadr, to asi je nenapadlo, co? Takže jsem leštil špinavýma rukama prostě špinavý skleničky. No, králíček bude, tady jsou oči, ne, to jsou olivy. Tady je králíček. Já jsem pospával králíka prostě ze zeleniny, jako rýly. Napiš nejvyšší možné číslo. No 999 je nejvyšší možné číslo. To bylo lehký, nemusím vůbec koukat na ty čísla. Utiš to dítě, aby tolik nebrečelo. Tak třeba s ním zatřesu. Pojď, zatřeseme si s dětskem. Konečně. Ono fakt stačilo třást s tím dětskem, aby bylo potichu. Jo, logický, že jo. Pane bože, víc jsem táta. Kde je moje čokoládové vajíčko? Vemem to sluníčko a dáme ho na vajíčko. Co? Díky, že mám po svém čokoládovém vajíčku. Není zač. Honzík má hlad. Nakrm ho, prosím. Takže máme tu led, sůl a horkou vodu. Aby to nebylo horký. Sůl. A žer. Které opičce nedělá dobře jízda autem? Zkusíme to, pobleje se. Tahle spadla, takže tahle to bylo. Hej, většina věcí teď stačí, když zaklepete s telefonem a je to správně. Modré auto musí vyhrát. Start. Vyhraj, šéfe. Tak možná, kdybych rozbil ty dvě. Jak to udělat, aby to modrý vyhrál? O, tady jsem z davu
našel nějakou baterku. Teďkon jsem to namontoval do toho modrého auta a dáme start. Což, co to vůbec bylo? Pomoz prosím tomuto chudáčkovi. Já ho potřebuji otočit, já už vím, co musím udělat tohle. Jo, správně. Červená musí vyhrát, tak vemu červenou a dám jí do cíle. Easy. Není co řešit. Spal úplně všechno. Takže vemu tu loučeň? To světlo, co tamhle hoří, olympijský louč. Hej, oni nás učí být žhářem. To není dobrý. Opravdu ne? Tomáš se neučil na test, ale nesmí dostat pětku. To je jednoduchý, já vemu Tomášův test a vyměním ho za test té Aničky, která sedí vedle něho. Čum, to nejde, jo. Co? Já jsem mu omylem šáhl na hlavu, aby se podíval ke kamarádce v lavici, jaká je správná odpověď, a ono to stačilo. Která budova je nejodolnější? Nejodolnější. Jo, zatřeseme a zjistíme, která bude stát. Ha, to říkám, zatřeste telefonem a máte skoro vyhráno. Potřebujeme 9 jablek, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já to můžu otočit, tu devítku dát na šestku. Počkej, jak to udělat? Teď jsem to udělal. A, super, na šestku, no, musel jsem s ní nějak zatočit. Vyber červenou barvu. Červená barva je ta modrá, vyber žlutou, to je tahle. Vyber červenou, to je tohle. Červenou barvu, tahle. Žlutou barvu, tahle. Červenou, tahle. Jak to? Vyber červenou. A, tam není napsaný to barva, takže červená je tahle. Kámo, to je hodně dobrý. Wow, wow. Až jsem se z toho fakt zapotil. Jak ten autobus projede? Ho zmenšíme? Jo? Aha. Kolik je tu vajíček? No, já jich vidím. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Špatně, jo? Možná když zmíchám. Ne, nepomohlo to. A! Týpek z toho vylez, takže to byla jenom jeho hlava. To znamená, když jich bylo osm, tak teď jich sedm. Nůžky musí vyhrát, tak šutry prostě dáme pryč. Geniální! Zastav invazi mimozemšťanů. Já jim mám jako všechny postřílet. No, zastřelil se mimozemšťany. Ale to bychom neměli se takhle chovat prostě k mimozemským bytostem. Prostě, proč bychom měli být něco víc než oni? Pomoz prosím tomuto chudáku mimo provoz. Aha, tak já přehodím tady tyhle nápisy. To nejde? Nápověda. Uprav symbol na dámských. Děláš si srandu. Já jsem jí sundal sukni. Jak to, že je to tak správně? Já vypálím z toho děla. Jak mám vypálit z toho děla? No, přesně. Jo, právě. Bylo jednoduché jako facka, tomu říkám výbušná rovnice. Co se objevuje dvakrát ve čtvrtek, jednou v týdnu a nikdy v měsíci? Děláte si prdel, já to zadání přečet a absolutně jsem z něho nic nepochopil. Reálně. Vůbec nic. No ty? Jo? Jak mám pomoct žábě létat? Ach jo. Takhle? Tak je ne, kámo, tak... Tak jak jí mám pomoct létat, sakra? Tak leď! Leď! Proč to nejde? Ok, vzdávám to lidi. Prosím vás, poraďte mi do komentářů dolů pod tohle video, jak prostě naučit žábu lítat. No, poraďte mi to prosím vás, jak se dostat přes úroveň 62, co mám udělat s tou žábou, budu moc rád. Pokud se vám tohle video líbilo, lajkujte o 106, odebírejte můj kanál, klikněte na zvoneček, můj merch najdete na stránce enjoythemoment.cz, najdete tam merch i Newfika i Stáni, v létě se uvidíme na Tarikempu, budu moc rád, když dorazíte, máme tam posledních pár míst, takže se přihlašujte na stránce tarikemp.cz. A uděláme z toho léta 2021 nejlepší léto ve vašem životě, když dorazíte na Tarikemp. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších chlupatoučkých videí. Ahojky, papa.